Nenadarmo se říká, že čistota je jednou z priorit každého města. S tím souvisí také množství odpadkových košů a jejich rozmístění. Ty v Ústí nad Orlicí najdete nejen ve středu města, ale také v jeho přilehlých částech. Na území města Ústí nad Orlicí se nachází celkem 263 odpadkových košů, přičemž 27 odpadkových košů je vybaveno zásobníky sad na psí exkrementy. Radnice přitom pravidelně vyhodnocuje stav košů ve městě. Nejenom tak, jak jsou konstrukčně vlastně způsobilí k tomu, aby lidé do nich mohli ukládat odpad, ale samozřejmě i jejich lokalizaci. Určitě budeme rádi za jakékoliv podněty a náměty. Je potřeba samozřejmě brát v potaz, jestli je možné tam ten koš umístit. Postupně také dochází k jejich výměně. V budoucnu by se tak obměny mohly dočkat i odpadkové koše, které jsou umístěny v prostorách za Roškotovým divadlem, kde se připravuje revitalizace parku. V některých lokalitách se rovněž upravují jejich počty. Rozšíření většinou bývá, pokud vlastně konstruujeme nějaký část města, nějakou ulici nebo nějaký městskou část, park, tak samozřejmě tam dochází k výměně odpadkových košů. Na radnici se už také mluvilo i o takzvaných chytrých odpadkových koších. Jejich výhodou je například lisovací zařízení nebo schopnost nahlásit popelářům to, že jsou plné. Je možné je využít jak pro separovaný, tak i komunální odpad. Tahle ta myšlenka se tady u nás už taky samozřejmě skloňovala. Bohužel finanční náklady na tento inteligentní koš jsou příliš jakoby vysoké, proto zatím jsme o tom neuvažovali. Čistota v ulicích města by měla být prioritou také pro pejskaře. Jejich majitelé si mohou po uhrazení poplatku za psa vyzvednout na pokladně městského úřadu nebo na odboru životního prostředí mikrotenové sáčky. Zdarma přitom obdrží až 400 kusů pytlíku na psí exkrementy na rok. V roce 2020 tuto možnost využilo asi 150 občanů, s tím, že vydáno bylo asi 60 000 kusů těch mikrotenových sáčků. O tom, že Češi psi milují, svědčí i fakt, že v roce 2020 byla spotřeba papírových sad u odpadkových košů vyčíslena na zhruba 18 000 kusů. Odpadkové koše se vyváží pravidelně, a to v návaznosti na území, na kterém jsou umístěny. Častěji je to v centru města než v jeho okrajových částech. Frekvence vývozu se podle toho pohybuje v intervalu 1 až 3 krát týdně.